Ahojte kamarádi, vítám vás u mého dalšího videa a opět jdeme s Michalem. Ahoj. Jdeme na Alfonzovou rozhlednu, Alfons Mucha, kde se nachází Ivančice. Museli jsme být tady ty ohromné ty schody, že prý eskalátor nefunguje. Nicméně se už pomale jistě a blížíme rozhledně. Jste viděli záběru, to byla taková mezi, taková malinká rozhlednička, jenom taky má část. A teď půjdeme na tu velikou, kde se nachází zde. Asi zřejmě podobizna Alfonse Muchy. Asi víme všichni, kdo to asi byl. Jdeme se pojat na tu rozhlednu. Rozhledna Alfonse Muchy, 253 metrů. Tak se jdeme pojat nahoru. Páne, jo, takový schody. A jdem se pojat na Parumata, který máme na jak na dlaní, celý Ivančice, kde i známý byl rodák, vlastně i narozen Vladimír Menšík, známý herec. A musím podotknout vlastně ještě tady v téhle ulici před námi, co takhle vidíte, tak v téhle ulici někde je přímo dům Vladimíra Menšíka a má tam i svou vlastně podobiznu, vlastně sochu. A na náměstí v Ivančicích má své muzeum. Michal si to tam ještě užíval na vršku, zřejmě. Krásný výhled, tak to no, tak samozřejmě je, to je nádhera. To se prostě musí nechat a pak, že opravdu tady je nádherný. No nic, budeme pokračovat, jak se to tam jmenuje? Posezení u Lišky. Posezení u Lišky a tam jako vždycky, ne vždycky, ale jako na závěr nějaká ta dobrá bašta. Jo. Přesně tak. Menší zastávka u křížku a my půjdeme touhle cestou. Vedro spocený až nevím kde, že? No jo, vybrali jsme si špatný den. Ale mě to nevadí, takže budeme pokračovat. Tak směrem jsme téměř v cíli, jsme vyšli ten umorný kopec, pocitně až nevím kde, ale už se těším na tu baštu a trošku se osvěžit nápojem, čili vodou. Je? Ano. Tak za malinkou chvilku tak tam. Tak jsme už zde u téhle lišky, taková krásná lištička. Hodná liška. A jak se přijde, jak má pěkně zavřené očička, jestli se jí to líbí. A nic, jdu si udělat tu baštu. Takovou specialitu, sice taky jako spíš pro děti, takový ježci, špagety s klobáskou, někteří zdávají kuřecí párky, ale je to taková inspirace pro děti, když někteří z vás chodíte s dětima, je to taková zabava, že děti si můžou udělat takovou dobrutku, spíš takovou dobrá pochoutka. Že kuřecí párek a špagety, že to propicháte, uděláte si takové ješky a můžete si to dát s kečupem nebo s čímkoliv. Já tady mám kečup, tak já si to takhle přichutím. No nic, jdu si to nachystat, tady mám to překvapení pro vás, co já tady mám. To jsem si pořídil nedávno, takže uvidíte, na čem já budu vařit. Takže jdeme na to. Tak, nalijeme líh. A mám tady ten vařič, co jsem si pořídil nedávno. Někdo z vás to možná zná. Ale je to, bylo to původně na kostky, ale já jsem si tady dal ten svůj horál, tady ten vařič lihovej. Takže takhle no. Takhle si můžu vařit. Já to zapalím a jdeme kuchtit. Už mám docela i velký hlad. A Michal taky už tady svačí, už má, dá se říct, snězenou svačinku. Tak, nechám to rozpálit a obrhnu se na to. Takže lihač už mi vaří a tady mám takhle už naskládaný ježičky ve vodě. Takže se tam tak začnu vařit a ještě nesmím zapomenout, trošku je osolit mírně.
Tak, tu máme sůl. A trošku kápneme oleje, ať je to trošku tupě. Sice jsou to klobásky, ale já to tak... Tak a je to. To zázračné. Tohle, jestli znáte. Takže vidíte to, co jsem dostal od Michala. Taký pomocník. Už se to skoro dělá. To bude měmka. Je žura. Kudík, pálí to. Jak viděli, jak rychle se zatáhlo. Úplně před chvilkou svítilo sluníčko, umorný vedro. A už pomalinku hřmí někde tam v zádi. Že se blíží bouřka, ale... Mě to neodrazuje, já tady taky přístřešek. Jo? Ano, tady je dobře. Úplně nádhera. Liška tamhle. No, teď se mě to pěkně rozfajrovalo, teď mě to pěkně buble. Asi už to bude. Bum, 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 už pěkně budáci. Tyjo, bouřka, že? Nám to nevadí, už to mám hotové, jdu si to zblajznout, takže dobrou chuť. Je to takový inspirativně pro třeba, když chodíte s dětima, tak můžou si udělat takovouhle baštu. Takže já si jdu tady nakynout kečup. Použiju tady tu vychytávku. Takhle to pokapu. Taková dobrota. To je špica. Takže, dobrou chuť. Úplně špica, to je dobrota. Doporučuju. Zažměl a to znamená co? Rychle to sníst, zbalit se a rychle domů, abych ještě nezmokl. Takže asi takhle nějak. Takže je pro dnes všechno, už rychle to balíme, protože už začíná kapat. Začíná pršet, takže my 100% zmokneme. Nezůstalo nic, všechno zbaleno, takže my jdeme domů, takže zase můžu vám akorát popřát, mějte se hezky, pište básně a zase opět u dalšího nějakého videa z Vandru, třeba společně s Michalem. Takže mějte se hezky a ahoj. Čau. Ahoj. Tak se loučíme s Liškou. Takže čau, Liško. Ahoj.